Zdraví, tady je Michal, vítám vás u 21. dílu mojí nekonečné série. Předem musím říct, že jsem se tady na to natáčení hrozně těšil, protože já už jsem teďka dlouho nenatáčel nekonečnou sérii, vlastně naposledy někde před týdnem. Dneska máme momentík, já se podívám. Čili no, dneska máme 19. srpna, půl sedmý večer, takže někdy jsem to točil naposledy před týdnem tu sérii, možná i víc to je. No, prostě už jsem se na to dneska těšil a psali jste mi, že už to začíná být, jak jsem stavil tu cestu tady k té věži, tak jste mi psali, že už to začíná být docela nudatný, let's play, že to není co dřív a já nemůžu nic jiného než s tím souhlasit, ale jako bohužel musel jsem tu cestu udělat, chtěl jsem, aby to bylo na kameře, že jsem tady hrál za kameru a co to tenkrát dělal? Jo, ale dostavil jsem víc farmu, jak mě někdo ve zprávách obvinil z cheatování, že jsem si ty bloky nagioval, že já jsem na to chtěl ukázat, jak ta cesta, jak ta stavba probíhá, jak to vypadá, jak mě to stojí docela materiál a to, čili jste to tady na kameře a dneska budeme těžit. Takže naposledy jsme byli v nějaký pořádný jeskyní ve druhém díle, já jsem tam hrál za kamerou, tamhle jsem byl, ale jsem byl za kamerou, čili to z toho nemám žádný záznam, ale teďka bychom dneska chtěl jít těžit. Dneska a možná zase příští díl, jak to bylo na začátku, to bude o těžení. Tyhle ty dva díly asi. Čili jak docela se mi tady chválil ten most v komentářích, to taky. No v komentářích jako zprávách říkám. Já nemůžu říkat v komentáři, že já nemám skoro žádný komentář, nebo zprávy. Jo, že mě fakt jenom zprávy. No. Že jo. Já se ještě pustím stopky, čili start, stopky běží a já bych šel do té jeskyně, jak jsem tenkrát, když jsem stavil výpalovnu, jestli si pamatujete, to jsem si pamatoval, to není dost tak dlouho, tak jsem potom ke konci dílu byl v těch horách těžit uhlí a našel jsem tam tu jednu jeskyni. A do té bych se právě chtěl i podívat. A já mám pocit, že to bylo někde u toho dobrýho stromu, já se teďka nemůžu vzpomenout, kde ten strom byl. Vím, že jsem přišel tady odsa, tady z toho směru, to vím. Že jsem šel tady dozadu. Jsem si řekl tady, tady ten úsek je celý vytěžený a tady je ještě. Jinak vůbec jsem nehrál za kamerou od minulýho dílu tady na tom světě. Prostě jediný, co jsem natočil, tak jsem natočil nervuju se. To se mi teďka uploaduje, takže a zatím to je soukromý a já to pak někdy zveřejním časem. Nevím, jak to bude podle času. Dneska jsem zveřejnil gameplay budovy před půl hodinou, takže jsem docela ve skluzu s těmi videama, mám tam nahraných pět, já mám pocit, že to bylo někde tam. Někde tam, že to bylo vzadu. Já jsem si svou mohl vzít nějaký víc jídla. Je, já vím, kurně, já jsem se vůbec nepřipravil, tady kecám, zapomněl jsem úplně na přípravu. Čili se vracíme zpátky ke skladu. Já se musím ještě připravit. Jinak, chtěl bych najít to opuštěný důl? Kurňa. Podle X-ray tady žádný poblíž není, jako jsem to měl v tom minulý světě, že jsem to měl dobře, že jsem tam měl ten opuštěný důl. Že tam jsem se nestihnul podívat, že jsem ten svět dřív ztratil, než jsem se tam podíval. Takže jsem docela šiklou opuštěný důl. Takže já jsem úplně zapomněl na přípravu, jsem se úplně rozběhl a nepřipravil jsem se, čili jídlo, mám to nějaký jídlo? Jinak už jsem konečně zasázal farmu, čili farma roste a jídlo, jak to mám s jídlem. Zde ještě takhle půl staku. Tohle vrátím, ať mám dva staky jídla. Co ještě? Tak samozřejmě torčky si uděláme, čili tak. Jej, lagy. Trošku to laguje. Třevěný výrobky potřebuje, co se tady vůbec neorientuju v tom skladě. Takže tu máme takhle torčky. Jo, uhlí, pojď sem. Čili uhlí, nějaký dřevo si se vezmu, tady něco, nemám. Já umím se těšit to normální dřevo.
Dřevo tady si vezmu. Stak tohohle dřeva. A jsem měl už tak popřípadně ještě na další torčky. Že uhlí to si natěžím. Mám fortune? Mám fortune. Čili uhlí o to v nouze nebude. Tady o to v nouze, co ještě? Jo. Toto jsem si zapomněl a málem jsem na to doplatil. Při branch miningu. Minimálně jeden kyblík s vodou. Uděláme kyblík, naplním si ho. Můžu si pouzit ještě takhle cobblestone jako další bloky do zásoby. No, já si myslím, že to bude dobrý, že už jsme připraveni. Fortune mám, sekirku mám, když možná nevím na co, ale lopatku mám, meč mám, ten je dobrý. Bloky mám, kyblík si naplním, jídlo mám, dřevo mám, torčky mám, tak snad mám všechno. Snad mám všechno a jdeme teda. Co naplním rovnou? Tady to nevadí. No. Tak jo, jdeme tam. Jdeme do té jeskyně, říkám. Takže byla někde tamhle zatím. Či se tam hlavně zkusíme podívat. Tady ten strom, to vím. Ten strom je tady dobrý orientační bod, ten tady nechám. Tady když jsem neměl žádný dřevo, už ani kusčí dřeva, ten strom tady zůstane. Že ten strom ten mě tady docela dobře pomáhá se tady orientovat v těch horách. Tak. Doufám, že ta jeskyně tam bude nějaká dlouhá. Tam vypadal ten tunel docela nadějně, co jsem tam byl, než mě tam odtamtať vyhnali ty příšery. A ten tunel vypadal nadějně, takže já doufám, že to nebude končit za první zatáčkou. Měl jsem nějakou jeskyni tady hledat, to se mi fakt nechce. A jo, tady jsem těžil, tady si to pamatuju, tady ten roh, tady byl kou. A mám pocit, že to bylo někde tady. To bylo někde tady u té vody u toho stromu, mám pocit. A tady ještě maso od zombíka, jak jsem ho tady tenkrát zabil. Jo. Oka. Co se to docela bojím? Ale není tady nějak moc. Jako mohl by tady být další. Fuj, já jsem se úplně lag. Kurňa, nejsem zvyklý jako hrát na normál. Jsem zvyklý hrát na peaceful v jeskyni. Můžete si mě jedna. Já vážu, jestli si nezapnu peaceful, kurňa, nejsem fakt zvyklý hrát na ten. Víš, jako mám diamantový armor, ale že bych musel nějak, to asi fakt zapnout peaceful. Sorry lidi, já se omlouvám, ale já ještě fakt nejsem, úplně Minecraft není zas takovou bojování. Se natěšíme ten kou, ten potřebujem, že mám posledních 20 v peci do zásoby. A fakt jako docela pálím. A pálil jsem. Čili lidi, já se omlouvám, ale ještě, když jsem to přepísk, když jsem řekl, že budu hrát už na normál. To je asi hodně přepísk. Čili ještě pár dílů budu hrát na písku. No to neublíží. Ne, určitě ne, ale já jsem tady fakt měl docela strach kurně. Těch jeskyních. A to byly jenom zombíci. Ale nepřišlo mi, ale přišlo mě, že jich tady bylo nějak moc. Malinčíka se podívám na něco jenom. Dobrý. No ale uhlí je tady požehnaně. Torček, o uhlí nemám nouzi, kvůli torčkám. No kurňa, na to tady bylo mrtě, to uhlí. Další. Já uvažuji, že si to uhlí budu těžit. Ale jako jo, že se sem asi nikdy nepodívám. Že by byla blbost to tady nechat. Možná, že ho nemám ještě tolik. Jak jsem si myslel, že ho mám prostě 18, tak mám dost uhlí, nemusím těžit, ale jinak jsem tam potom naflákal těch dvou pecí. To z tolik nebylo. Tak. Jsem dlouho takhle těžil, že už jen to chybělo.
Na. Jo. Není, tak jdeme hledat další jeskyni. Jako mluvám se, je to takový těžší, ale říkám, já jsem ještě vykecaný z toho včerejšího nervůce, co jsem nahrál. Ten fakt luxusní díl, ten se jim mrtě pove. Já si tady ještě natěším dřevo. Čili tu sekirku přece jenom využiju. Ještě natěším tady to dřevo. Kdybych náhodou našel nějakou velkou jeskyni, kde by se mi to mohlo hodit. Má pochybuju. Že mi štěstí. Dobrý. Tak jo. A on zase bude zapadat slunce. Jsem se vyspal, když jsem začal nahrávat. Jsem se hnedka šel vyspat. Nic není. To je buglí dřevo. Jak to padá. Tady. To je jedno, jako já to zničím všechno. Dobrý. Mám ho. Jo, tady to jsou ty zarostlé hory, co jsou takhle porostlé, už já ho na místě, sakra. Už je to nechtěl utíkat. Já vím, co tady postavím. Kurňa, tady si dám souřadnice do videa. Tohle bude určitě F2. No to říkám. Já vím, co tady postavím. To až se budu nudit, tak tady vyroste přehrada. Tady v tom místě. Joj, to je pěkný. Jo. Úplně ji tady už vidím. Já mám dobrý vize. Kurde, tady vyroste přehrada. Když jste někdo viděl první dva díly gameplay budovy, tak tam jsem tu přehradu ukazoval, jak by jsem si ji chtěl postavit. Sice to nebyla moje přehrada, ale... To tady taky doskovu. Ale nějakou podobnou by jsem chtěl. A rozhodně si ji postavím, to je jistý už. Jo. Oj, blbě, tady normální les. A já chci jeskyni, sakra. Všichni mají štěstí, že mají všude kolem takových jeskyň, já tady snad nemám nic. Já to tady bývá pěkně, to jezírko. Taková zátoka. Co je tady, kuňa chci? Tam mám hořu, se ne. Se skočím mrknout. Prosím, prosím, něco, něco. Akorát velký prd. A tohle aspoň berem. Kurňa fix. Možná jsem si po té jeskyni mohl pojít za kameru. A to asi teďka udělám, že to vypnu teďka na chvilku a pojím se tady po něčem za kameru. Jako takhle tady běhat ve videu, to se mi nechce. A jak to vypadá dobře, ty tři stromy dát tam. Jeskyni! Šup! Ještě mě, já chci jeskyni. Slepičky! Co tady děláte? Hele, tady... Kolik tady těch birch forestů mám? Jako ne, že by mě to tady jako vadilo, to ne? Ale prostě... Těch těch tady mám hodně. A, lak. Tak nechci generovat moc světa, kurňa, tady je hora. Hej, tady fakt žádná jeskyně není. Všichni mají v horách takových jeskyň. A já mám prostě zase takovouhle smůlu. To mě neříkejte. To mě neříkejte ani ze srandy. Dělá si jen srandu, proč mám takovou rovnou slevy, sakra. Jeskyni, obyčejný vstup do jeskyně chci, co pak je to tak těžký? No zojde tam i pavouk. Jeskyni, šup. Tady chci. Tady chci jeskyni teďka. Tady jak jsou ty šutry, šup. Dělej, jeskyni. Dělej. A, lagy, lagy. 20 FPS, pomoc, a ne.
Kurňa, já fakt nechci generovat moc velkého světa, už takhle ten save z 20. dílu měl 50 mega. Jejda, já mám fakt nějaký logy, ale to se nedá. Ne, pomoc, mě to laguje, ne. Já už mám nahráno 4 hodiny, ne, kurňa. Já chci zase, to znamená divná hledání jeskyně snad, jako. Ach jo, fakt jsem zavěděl na tom připravit, já to snad fakt ukončím a počkám. Zároveň to snad přestane lagovat. Já tady musím vypnout ten Skype, to se fakt nedá jako. No vypni se aspoň. Už je to bez lagu, už je to bez lagu. A normálně 30 FPS. Jak to má frapsát. A jak to má hlavně já rád. Omlouvám se za ten zvuk, vypínám Skype a chvilku mě to trvá. Ach jo. Dobrý. Konečně se vypnu. Tady to jsem. Mám prostě, když dělám odhlasy, jak on se Skype nemůže sám zavřít. Ne, já ještě teďka musím to vypnout tomu učně. To je fakt skvělý. No nic, já zkusím někde za kamerou najít nějakou jeskyni a až to najdu, tak budu zpátky. Tak jo, tak zase za chvilky. Mamak. Našel jsem tady to, jenom jsem tady akorát se běhl dolů, takže to byla rychlovka. Ale? Možná jsem udělal dobře, že jsem, určitě jsem udělal dobře, že jsem se běhl dolů. Tak. Takže vytěžíme. Každý kou se hodí. I každý kou je dobrý palivo. Osvětlovat. Železo, výborně, aspoň něco. Ale kopu železo a jdu díru. A říkal, všichni mají v horách miliardu jeskyň a já na tady půl hodiny jednu hledám. Čtvrt hodiny mám nahrát. Byl samozřejmě ten fail, že jsem se nepřipravil. Já říkám, okrát minulý díl jsem teďka akorát, když jsem začal natáčet, jak jsem akorát vyběhl na věž, to bylo všechno. Všechno lidi jsem ukončoval na balkoně, v baráčku, a teď jsem akorát vyběhl na věž. To bylo veškerý, co jsem nahrál za kamerou. Od minulého dílu. Oka. A nebo těžit. Pojď. Máme 19. level, čiže bychom se ještě na konci dílu dali enchant. Ale je to občas tak děsný magne. Jak říkám, fakt se těšte na ten díl. No již už jste to asi tuhle tu dobu, co koukáte tady na to, jste to už asi viděli. A ne asi, ale určitě. Čili... Doufám, že se vám ten díl líbil. Ale o tom tady teďka mluvit nebudu. O tom jsem už mluvil předtím. Nervuju se. Teď to se nebudu tahat. Tak jo. Tady to železo vytěžíme. Tam jsem pak něco udělal v té hlíně, mám pocit tady. No jo, to vidím. A slyším ty černý jasmysly, ne to pejry. Nejdřív nahoru, jestli tam něco není. Já tady je. A voda ne. Ale chci vodu. Chci tady upavit hodinu? Umři vodo. Umři vodo. Oh la la.
No, tak tady to bude na hod, no možná i na víc než 2 díly. A ne, dám tomu 2 díly, tady tomu dám tomu těžení zase, pak se zase na něco vrhneme. Nějakou stavbu. Mám tam ten úkolníček baráčku, čili... Ten by jsem si potom chtěl udělat. Podle toho bych se chtěl řídit, tam si budu zapisovat, co budu chtít dělat. Tak nevím, co tam mám první. Tu jsem přišel, holka. Co jdem dolů tady? A dobrý, tady to končí, čili můžeme jít v klidu tam. A nemusím se bát, že bych tady na něco zapomněl. Hej, lagy. Ka, těžino, tohle vytěžíme. Napadám se, kolik toho kovu mám, jestli ho budu ještě těžit, nebo jestli už ho budu nechávat. Vytěžím ho třeba za kameru. Uvidím. Asi ho už ten kol budu nechávat a těžit ho nebudu. A mi došel ten stack torčí, no tak to je dobrý. Stack torčí je pryč. On se neprve začal. Ono hráno 20 minut, takže jako... Dobrý, no. No aspoň to tady bude pořádně osvětlený. A až za hodně, hodně dlouhou dobu budu někdy stavět pod trapku, bude se to hodit. Každá torčka tady potom bude hodit. Já trošku má nešetřím, čím víc to bude osvětlený, tím líp. Jaj, tady je hodně ironu, hodně ironu. Co je to tady? Nějakou se fakt těším na jednu osmičku. Mě tam přibyde taková ta podvodní pevnost a na to se těším. Já jsem se tak. A tu se těším, až je budu proskoumat. Čili, taky můžete těšit, že to bude určitě nevím, že tam je pro nějaký ten boss, ty pevnosti podvodní. Takže, budu určitě nervy, jak se znám. A vy máte rádi, když se nervuju, takže... Ty jo, dneska nemůžu nějak mluvit. To jsem asi vážně ještě vykecený z toho nervu, a to jsem otočil včera. A dneska jsem se pak už na to natáčení, když už mě to chybělo. Že tady ten můj svět chyběl. Čili horní chodbu můžu prohlásit za uzavřenou, až budu hrát na normál, taky bezpečnou a vytěženou. A pak půjdeme teďka dolů. Nebugovat. Nebo tě vypnu. Já nevím, fakt zajímavé, co to je za bugy. A. Dobře. Chyba blbost tam kopat nad sebe. Co by tam vyteklo něco horšího, třeba máva. Ještě jak to bylo, ještě dobře, že jsem stihl uskočit. Tak ještě dáme torčku a jdeme dolů. Jdeme do hlubin země. A doufám, že to tady zase nebude končit, no tam pak končí. A tam pak myslím byla dneska tady vedle tý na povrchu byl další vstup, mám pocit. A to jsem, mám jenom pocit, to se nejsem jistý pořádně. Tady to vytěžíme tam na kou. Takže, a tam ten tam nechám, co na mě spadnou ten štěrk. Se nebudu kovatrovat se štěrkem a to nemám čas ani nervy. Ještěrk to je zlo. A kolika jsem přišel, myslím, že tady odsaď. Jo, tady já koukal jsem dolů, jasně. No kurňa, ale... Mohlo by to být trošku větší ty jeskyně. Přijím, že mám takový malý jeskyně. Jo, a tady odsaď jsem přišel, zase bych to mám přišel. A jaka odkaď? Tudy? A tudy? Že by? Jo, neztratil jsem se, to je snad poprvé, co jsem dokázal najít vchod do jeskyně. A tady byl ten druhý, mám pocit. Jo, tady je. Tady, takováhle. Joj, joj! Mě trošku připomíná tu moji, co mám u baráku, to je taky takovýhle kulatý kráter. Hej, ale tady je mrtě dobrá, tady ta jeskyně. Ho.
Proč jsem tam mám torče? Asi abych věděl, že už jsem tady byl. Kurňa, tady je dost, jo, ale. Tady to by byla dobrá první začátečnická jeskyně. Tady je hodně železa na začátky. Když se zbavím tohle. O motorčky se teďka chvilku nemusím starat. Tady tam je to nějak svítí, tam asi bude láva. Kurňa, chtěl jsem se taky dostat trošku do nižších houbek. Jsem pořád strašně vysoko. Když jsem chtěl najít nějaký zácnější materiály, jako je třeba diamant. Je to si budu nalhávat, diamantu ještě zatím tolik nemám. Mám asi jenom, no jenom, no, stak a půl zhruba někde, nebo nějak podobně. Čili těch ještě fakt moc nemám, čili hodí se každý diamant si hodí. Ty diamanty mají furt stejnou cenu, ty budu mít 1000 nebo 2. Oj, mám jsem to zaučil. Takže když jsem tady do té krajiny, to vypadá, že, ale nevypadá, že bude malá. Hej, tady dostal oba. Hej, jak ten štek tak ní drží, ne? Dobrý. Neviděl, že to jako drží. Ká, či vytěšíme tohle železo. No tady to je hodně velký. Lenko už fakt teďka těžit nebudu. Někoho mám teďka asi zatím dost. On by ho měl těžit, já nevím úplně. Jsem pravda, že ta pes to pálí jak chci prýchne. Hej, tady jsem byl. Jo? Tak to je dobrý, že jsme to okolo obešli. Tady to osvětlíme. Hop, hop. Hop, hop. Hop, dobrý. Teď jdeme těžit další železo. Říkám, teďka mám v té výpalovně asi 5 staků koulů v zásobě do každý pece plus stak koulu uvnitř pece, takže koulu mám teďka fakt dost. Říkám, že mám koulu dost a stejně ho těžím. Prostě nemůžu pomoct, já mám rád těžení. Možná i víc než stavění. Hele, emeraldy, dobrý. K to už je dobrý znamení, by to, ty jsou myslím někde v kolem té třicítky se vyskytují. Tak schválně kolik jich spadne. Oh, 3. A já začínám mít plno. A jak je to tady pravidelný ta chodba, ne? Hej, tady to je. To jsem možná mohl vyskrinovat svou řadnici vchodu. Pak jsem někdy zajít tady do té druhé části. To jsem možná mohl, no to jsem najdu podle videa. Většina je na videu a pak jsem tam akorát říkal, že jsem se ho doučil. Snad to najdu. A když ne, tak to pak najdu, až budu stavit obtrapku a budu osvětlovat. A tam obtrapka, kurně, já tady mluvím, jak kdybych jsem byl na, na Steam díle, já jsem pro 20. Kurňa, tady je hezky. A jsem si zjistil, že mám málo hezky. To jsem asi zatřik. Každopádně je v nich dost železa. Mám železný jeskyně. A začíná mi to zase bugovat, což není úplně vůbec dobrý. Hej, alakovat. Dobrý. Co to spravilo? Já nevím, co to občas takhle laguje. Ještě něco tady. Lag. Já se nemůžu hnout. Teďka mačkám Včko. Já vůbec to Včko mi zaznamenalo, že jsem odmáčko. No tak tady to bude určitě na dva díly. Je tady co se nevymotám jen tak. Zvláštně s mým stylem ztrácení. Už si vůbec nepamatuju, odkud jsem sem nahoru přišel. No, asi bych to ještě našel, ale... Už by jsem měl problémy.
spáchni tu lávu. Ten kyblík je fakt výhodný. A to mě připomíná kombinátu do druhého dílu. Cobblestone zatím váva. Já tady takhle. Kali, to jsem ještě měl železný kump a všechny diamantový všechno. Ještě nevím, jestli jsem vůbec nějaký. Oj, no dobrý, já jsme na začátku. Ty jo. Tohle jeskyně mi přeje. To je dobrý, že jsem sem šel. A vůbec nevěděl, že jsem tam se běh dolů. Když mě ten skok má stál život. Je zůstalo asi dvě sedíčka. Kalita. Já mám pocit, že ještě tam byly nějaký díry. No, díry. Vlastně už jsem je našel. Nějak inteligentně dolů. Nezabít se. Mě tam byla lába, tak jsem skončil. Kam inteligentně dolů a mám skočit tam jak blbec. No a výborně, už jeden. Čili tu jsme byli. Tu nahoře taky. A tady bylo, myslím, ještě něco. Tudy. A dolů. Jo. Hop. Jo, tu jsme taky byli, jasně. Tady jsem tady. Tady vody. OK. Zatím si to tady ještě ve všech pamatuju. A už jsem to učil. Takže zkusíme tudy projít. To vypadá nadějně, že to vede docela slušný dolů. Lapis. Ten se těším, že od 1.8 bude na enchanting potřeba. Mám fortune, že mě spadlo tak málo. Mám fortune, tak proč mě spadlo tak málo? Je hudba, si to s tím tady to mám rád. 50. Za ty lidi slyšíte? Je za to, výborně. A to se vždycky hodí. Já 6 zlata, dobrý. OK. 23. nebo že bychom fakt tu 30 ještě dal na novou knížku? Jo. A budu to natáčet, tak jak se znám, přijmu štěstí. Tak zrovna na video mě spadne něco pitomýho, jako tamto... To lůr, nebo jak se to jmenuje. A furt nevím, co to je. Ohoho, další emeraldy, tady jich je dost těch emeraldů. Tady jich je hodně. Se mi líbí. Se mi líbí. Vidíte vesničáci, sám budu. Už mám nějaký ve skladišti. Umři lávo. A ne, děkuji, to by umřu já. Tady byl hodně nerad. OK, takže by byl konec. A jo. Nemusím ani odkopávat. Tam je konec. OK, přišli jsme tady odsaď. Jo, ne, tady jsme nebyli, ale to je jedno. Tady jsem viděl železo, ne, to byl buk. Tady jsem viděl železo. OK. Bereme železo. Akorát ty buky mě začínají doufat docela fakt štvat. A on se o tom půjdeme podívat do té škvíry, co vede dolů. Tady se zdá, že mám všechno už prosvětlený. Osvětlený. Tady vezmu ještě tady to. Kolik máme železa? Tak a 12, výborně. Tady byla někde škvíra dolů tady. Ale tam se byla někde končí brzo. Já redstone, výborně. Tady ty škvíry dolů ty jsou dobrý, že? Tady je obsidian. Hej, tady je armatě redstone. Pojď. Redstone, jak se mi hodí. Že redstone je vzácný materiál. A redstone není nikdy dost. Tady je železo. A to tady pro mě bude láva. A redstone. Já vezmu. Dobrý. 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 Sbírat. Tady bude láva. Tady někde už uteče podle mě. Bude to byl jeden obsidian. OK. Dobře. Jaký ten tady úrovni? 3. 11. Zkusím takhle párkrát kopnout do stěn, stejně nejsou poblíž diamanty.
Ale rec to. Ha. Tak aspoň něco jsme našli. Aspoň to nebylo úplně bezvýznamný. Skoro nebudu nějak daleko, jenom tady by se jako občas takhle kopnu do stěn. Myslím, mám jistotu, že tady nejsou třeba za první kostkou diamanty. Ale vypadá to, že nejsou. Takže se sbíráme šutry. Ty se mi hodějí. A další pěkný blok, a to jsou stonebriky, já mám plno. Co vyhodíme? Je potřebuju string. Au. Hej, sakrále. Tady jsem nechal železo? Jo, jsem vlastně nejdřív si myslel, že to skočím dolů protěžit kousek a tak se sem vrátím. Dobře, ale... Jak to tady ze začátku vypadá nadějně, jak já nevím. Byly tady ještě někde chodby někam? Je prostě tady, kde jsem ještě nebyl? Já jsem tady už všechno proskoumal. A je tudíž vysoce nepravděpodobné, že bych tady ještě něco našel. Tady je vstup, dobře. Já hoře jsem byl, nebo ne? Nemám ty schody, takže jsem někdy vykopal schody dolů. Je tady. OK. A tady jsou ty moje schody dolů, jasně. Tady jsem byl, tak chápu. Čili tady ta jeskyně jak vypadala nadějně, jak toho tady dostatek nebylo. Samozřejmě jsem rád, že to máme vedlo dolů, ale mohly tam být diamanty. Tak jak víme, že jsme tady byli, tak to tady brutálně posvítím. Mě to sem už neláká. Máme nahráno 35 minut, jsem zapomněl kontrolovat čas. Čili já to asi pro dnešek lidi ukončím. A možná zkusíme najít ještě nějakou špíru, tam je něco. Tam se ještě mrknem. Au. Au. Kde je? Tady jsem někde viděl. Tady. Tady se to tady neskončí hnedka. Vypadá dobře. Říkám, jestli to tady hnedka neskončí, ale to fakt tu zatáčku končí. A nic, mám aspoň další chodbu prosvětlenou. Další chodbu můžu prohlásit za bezpečnou. Hej, kurá, že to nebude na dva díly těžení. Jsem se těšil, že budu mít i na příští díl, co dělá, že budu těžit ještě. Ale kurá, ta chodba fakt byla docela dobrá, jako. Ono poměrně prd. Jo, ten už je sníh. No, jak je vlastně, že je tady vršek stromu, ne? Prostě ta vejška. No ale... Co to tady svítí? Tady něco svítí. A tam na konci něco hoří, co to tam hoří? No spíš proč to tam hoří? A je tady to dobře pohořelo. Vlastně tady je láva a tady... Oj, trhlina, hele, tam dole. Tam dole to. Jo, je takový lávový proud, ne úplně. Hej. Co tady pohořelo? Počkat, to ta láva jako má takovýhle dosah? What the fuck? No a tady to je dobrá trhlina. To je hodně dobrá trhlina. Teď hlavně neskočí do té lávy. Skočím dolů a přežiju? To už nemusím přežít, co? Jak se mám dolů dostat? Zkusím obejít. Hej, já už to ale vážně natahuji, teďka ten díl. Co zvu renderovat 2 hodiny? Tady nic není. Tady jsme krásně dole. Těsně dole. Tady dobro svítíme, ať víme, že jsme tady někdy byli, ale kam opatrně. Hezky. Kde jsem tu lábu bugnul? No, nebugnul jsem ji, to bylo špatný pojmenování. Hej, kurňa, tady zase nic není. Ty zase jenom takhle? No, ta trhlina fakt byla dobrá, jako. Hej, a tady zase nic není, sakra, co se těšil, že tady bude trhlina. No, a tady zase nic není. No počkat, co je tady to? Poslední torč. Nic. Dáme? Chci to úplně snažím natáhnout. Ne? Já ještě doufám, že tady něco najdu. Bude to na kameře. Nic. A je štěrk.
Dobrý. Něco vidíte? Nemám rád, když má někdo tmavý video a sám se to někam dělá. Půjde mi kopnout někdy na povrch? Jak je to ještě vysoko? To tam nevidím. Ale ještě hodně vysoko, sakra. Hej, kurňa, kde to jsem? Kde se zase kopu? Vidíš, tak si to přetočte, tohle asi bude chvilku trvat. Hej, kurňa, to je ještě hodně vysoká, jsem určitě někde v nějakém kopci. Proč to tak dlouho trvá, na to nemám nervy. Já si to radši obejdu. Než jsem tady kopal 300 lidí v nějakém kopci. Nebo schválně pojďme, to bylo široký. Hej, to bychom se nedokopal ani za 3/4 hodiny. Kurňa, ale pěkně hluboký, to je pěkně. Takový kanion tady úplně, ne? Skočím tam, neskočím. Aaaa! Neskočím. Hezky. To nervu se mě něco naučil. To se musí nechat, jeden, proto mě něco naučil, to nervus. Já? Já jsem se, že tam skočil do té lávy. Kurde, to bych byl hodně naštvaný. Tak jsem na všechno přišel. To bylo v prdeli. Včetně mých epických nástrojů. Pojď nahoru. Já jsem zase schotil dolů, to snad ne. Čili druhý slou, výborně. Hej, nádherný východ. A byl to tady ten kopec, tak schválně, jak je to velký. No však jo, ten největší kopec tady má v těch horách a já jsem se s ním kopal, já jsem se přes... To jsem se nedokopal. A mám pěkný východ slunce. Čili to je znamení. A jak to pro dneš... Jak je to úplně růžový, ne? A to je pěkný. Ještě by tady nebyly ty pitomí bugy. Tak jo, já to pro dnešek ukončím a rekapitulace toho do dílu. Skoro nic jsme neudělali. Máme nahráno 40 minut a... Říkám, skoro nic jsme neudělali, teda... Dobře, něco jsme natěžili, já to pak za kamerou odnesu domů a v příštím díle se... Nevím, do čeho ještě pustíme. No, možná už chceme něco z toho úkolníčku. Tak jo, tak, zase někdy. Ahoj.